Pozor, couvá idiot. Dobrý den, vítejte u našeho videoobčasníku pro motoristy. Už jsme se tady bavili o autě, které považuji za nejlepší, už jsme tady řešili auto, které je nejprodávanější, už jsme tady řešili auto, které vám vydrží na celý život. A dneska se podíváme na auto, o které se v redakci nejvíc pereme. Ano, je to Fiat Ducato verze L3H2, motor 2,3, 130 kW a ve velmi unikátní kombinaci s 9-stupňovou automatickou převodovkou. Tohleto Ducato jsme měli teď v redakci na roční test a jak jsem říkal, pereme. Tak ano, takovým autem si každý potřebuje něco odvést, něco přivést a tak dál. A jelikož já, jak vidíte, vůbec nejsem moc silný, no tak jsem ty rvačky prohrával a dali mi ho až teď na konci podle hesla vrať to a něco o tom napiš. A mě to auto opravdu nadchlo, takže vás s ním chci trochu podrobněji seznámit. Tak ono to Ducato je v podstatě opravdu od roku 2006 stejné. Tehdy se představil model, co měl takhle ty světla nahoru, říkalo se mu UFO, byly v nich žárovky H7, které luxusně praskaly, ještě líp se měnily. No a vlastně to auto opravdu mělo nějaké modernizace, jako 2011 trochu novější interiér, Euro 5 motory, 2014 tyhle ty světla a minulý rok opět nějaké takové droboučké retuše, mezi nima třeba ten 9-kvaltový automat. To je přesně auto, které přistálo u nás v redakci. Hrozná sranda je, jak se v průběhu let, jak vývoj emisních systémů se projevuje na vzdálenosti výfuku. Předtím, na začátku, býval výfuk hned tady. Poměrně logická myšlenka, proč taky hnát výfuk pod dodávkou až dozadu, když prostě turbodmychadlo homogenizuje proud výfukových plynů, žádný velký tlumič není potřeba, tak ten výfuk trčel hned tady. Pak u modelu Euro 5, kde už bylo potřeba třeba tam přidat filtr pevných částic, tak se výfuk odstnul někde tady. Fiat dokázal i Euro 6 u užitkových variant udělat bez SCR, takže na pozici filtru to nemělo, na pozici toho výfuku to nemělo tehdy vliv. To znamená, existují Euro 6 plecháče, který nemají SCR u Fiatu. Zajímavá věc. Tehdy obětoval kus účinnosti toho motoru, proto taky ty auta docela žraly. No a tohle to už je van, který má AdBlue, a proto se výfuk, aby se tam vešel i ten SCR katalyzátor, odsunul až tady. Díky tomu AdBlue to má taky naprosto fascinující, fantastickou spotřebu, obrovskou účinnost díky té převodovce, o tom ještě bude řeč. Tady vidíte typický následek toho, jak s tím u nás jezdil, kdo měl ruce nohy, to znamená samozřejmě občas někdo prostě zatočí ve chvíli, kdy mine klandr předníma kolama a zapomene, že jede dodávkou. No, to budou mít v IMOFIE při vracení radost. A vzadu u toho auta, tak tady vidíme nápis Maxi. A nápis Maxi, k tomu u toho se chci zastavit, protože to je, s tím jsou obrovský omily. Každý, když se, co to znamená Maxi? Říkáš, no, to, že je toto velký, dlouhý Ducato, no to je Maxi, pozor na to, to bylo i u nás v redakci. On je to Maxík, víš, s tím musíš opatrně. Tak prosím vás, lidi, jednou provždy, u Fiatu Maxi nemá nic společného s velikostí karosérie. Ducato normálně existuje ve třech dílkách, ve třech výškách. Jo, a Maxi je druhá úroveň mechanické dimenzace, to znamená historicky to byly 16 místo 15 kol. Byly to větší kulové čepy, či silnější spojka a kratší převody u manuálních převodovek. To znamená Maxi. No a máme tady moc vtipný příplatek parkovací kameru, která je nahoře a to vám za chvíli ukážu, že ona taky teda občas supluje zpětné zrcátko. Já jsem trochu fanda do Fiatu Ducato a v podstatě jsem jezdil snad se všemi novinářskými kusy, co kdy byly v Čechách k dispozici a vždycky žasnu nad jejich specifikacemi a říkám si, kdo je tam asi dělá. Jo, například hned první Ducato, které jsem jezdil, červená 2.3, tehdy 88 kW, 120 koní, tak byl takhle třímístný van, kde někdo připlatil všechno, tudíž i druhé teplovodní topení. Druhý výměník topení samozřejmě neznamená, že to začne po ránu topit rychleji, protože to je musí počkat na ohřátí
vody úplně normálně od motoru, jako kdyby to mělo topení jenom jedno. Dokonce vinou většího objemu vody se to pak zahřívá pomalej. To druhé topení je k tomu, aby tam byl vysoký topný účinek pak po zahřátí motoru, což ovšem v třímístné kabině vanu bylo úplně zbytečné. Stejně tak jsem zažil Ducato, které mělo opět úplně všechno a zastavil jsem na křižovatce, auto se zhouplo a rozsvítila se červená olejnička. On v něm totiž nikdo za 23 000 km neskontroloval hladinu oleje, což přeci by u Ducata nemělo vadit, protože Ducato mívá ukazatel hladiny motorového oleje po každém startu, jenže on byl za 12 stovek a to byl jediný příplatek, který v té dodávce naložené úplně všim chyběl. Jo? Tak tady tohleto auto je taky jedno z těch, jaký by si firma, co hledí na náklady, asi úplně nekoupila. Jednak ten automat za těch 80 tisíc a jednak strašně zajímavá věc, za 40 tisíc to auto má Nivomat, jo? Prosím vás, když se řekne pneumatické odpružení zadní nápravy u dodávky, tak si většina lidí představí takový to, co ty dodávky opravdu docela mívají, že tam jsou měchy a že si to kompresorem na benzínce či u garáže prostě nafoukáte z externího zdroje, abyste podpořili světlou výšku v případě, že to auto přetěžujete. To znamená, abyste nebyli tak nápadný. Ne, tady je opravdu samočinný udržování světlý výšky a možnost to takhle mačkáním tlačítek spustit dolů či nahoru. Jo? Teď pošlu kameramana dozadu, jdi se podívat na zadní nápravu. Tak, teď jsem to spustil úplně dolů. Jo? A teď to budu posílat zpátky nahoru. Tak, už to leze. Teď je to ve výšce standardní a mimochodem u té standardní výšky se zastavím. Možná jste si říkali už zvenku, že je to auto nějaký hezký, jo? Ono to auto je tak hezký proto, že díky samočinnému udržování světlé výšky tak nemusí mít její rezervu. To znamená, ono to není tak odporně nakoplý, protože právě tomu stačí nějaká běžná světlá výška a má to jistotu, že to neklesne po zatížení. No a ještě to můžu takhle dát úplně nahoru. Tohle je maximum, na který to jde dát. A můžu si s tím takhle cvičit, kolikrát chci, protože to opravdu má nejenom zásobník vzduchu, který nám teď celou dobu vystačil, vrčet kompresor jsme neslyšeli, ale má to i elektrický kompresor. Čili je to opravdu od firmy Continental, je to příplatek 40 tisíc, položka v ceníku číslo 555 a je to opravdu opravdový Nivomat s ještě možností manuální regulace světlé výšky. Tak co bych pro vás neudělal? Vlezl jsem si pod auto, do ruky jsem si vzal GoPro a dám vám školení o zadní nápravě Fiatu Ducato. Tak samozřejmě, když standardní provedení má tuhou nápravu na listových pérech, tak ta listová péra to nejenom pruží, ale oni to i ustavují. To znamená, ta náprava na nich drží. Ve chvíli, kdy se to předělalo tady na měchy, tady vidíme měchy, tak samozřejmě ta náprava musí být nějakým způsobem ustavena. To znamená, tamhle třeba vzadu vidíme, jak to péro je na takovým jako na takový jako pružnici, vlastně tak to je podélné táhlo, které ukážu vám ho tady na druhé straně blíž, tohleto je podélné táhlo, vede tamhle dopředu. A na tom podélném táhle vlastně jo, to chytá podélné síly samozřejmě. Tady je příčná panhardská tyč. A za ní vidíme kompresor pneumatický a tamhle vidíme takový stříbrný válec a ten stříbrný válec to je zásobník vzduchu. Čili náprava pro Nivomat, který je za příplatek 40 tisíc, je konstruovaná zcela jinak než náprava s klasickým mechanickým odpružením. Tak zatímco inovacemi pohonných jednotek a i toho technického vybavení auta se prostě daří nějak držet na výši, tak tím interiérem opravdu ne. Ten je naprosto odstrašující příklad toho, jak to vypadat nemá v dodávce. Podívejte se, vlezu do auta, co mám v ruce. Myslím, že to tak má většina normálních chlapů. Peněženku a mobil. A teď zkuste přijít na to, kam to mám jako dát, jako třeba takhle sem, jo, nebo jako kam. Není nikde nic, prostě kam bych mohl dát, takže na sedačku, takhle pak to při brždění slítne dolů. Ano, tady je jakási přihrádka, jenže je strašně hluboko. Opravdu se chci pokaždé pro mobil třeba natahovat až sem,
tadyhle takhle, vidíte, ani ho teď nemůžu vylovit, jak tam zalezl, to je naprosto blbě řešené a úplně hrozná věc, pití, prosím vás. Držáček na nápoje je v celém tom obrovském autě, který má vzadu až 17-kubíkový nákladový prostor, tak je držáček na nápoje jediný. A představte si, on je takhle skloněný dozadu, to znamená, ten kelímek z něj trčí takhle šikmo dozadu, takže šlápnu na plyn a to kafe si takhle vyliju. Opravdu ten interiér je v tomhletom odstrašující. Tak už jsem to vymyslel, kam si mám dát ten mobil. Tady, prosím vás, takhle se za jízdy hezky natáhnu, sem ho dám a tam ho komfortně mám a když mi zazvoní, tak tam můžu takhle. To je výborně vymyšlený, že jo? Paráda. Tak jasně, proč šát po mobilu, že jo, když máme přeci Android auto a musím pochválit opravdu Fiat, že to tam nějak integroval, takhle krásně se objeví Android auto, podívejte se, ano, má to jednu malinkatou chybičku, takovou jako malou, jo, tak mimochodem, tady slyšíme, že se ozývá takový pípání, tak prosím vás, to je za tisícovku signalizace couvajícího vozidla, která značí pozor, couvá idiot, jo? A ta věc je nádherně blbě vyřešená, že nejde vypnout, to znamená, kdo si to připlatí, tak pak takhle pípá, i když někam třeba potřebuje zajet v 5 ráno. Moc fajn věc, pro boha, vyhněte se tomuhle příplatku. To Volkswagen Crafter, to je jiný pašák, ten má tlačítko, že to můžete vypnout. Tak, couvací kamera, podívejte se, takhle zacouvám, jo? Teď se rozjedu dopředu. A ona by ta couvací kamera měla zasnout, že jo? Jenže v režimu Android Auto to neudělá. To znamená, když si připojíte telefon a zacouváte, byť jen na chviličku, tak od té chvíle už na tom monitoru stále visí couvací kamera, nic jiného se na něm neobjeví, takže ano, v podstatě u plechové dodávky najednou máme zpětné zrcátko. Ale Android Auto kvůli téhleté chybě použít nejde. Co na to říkají v servisu? Je, to nevíme. Super věc, LEDkové osvětlení. Žádná spotřeba energie, mohlo by to v tom nákladovém prostoru svítit jakkoliv dlouho a perfektně byste viděli. Nevím, proč vždycky se to po chvilce vypne. No, ale to je takový drobný nedostatek. Teď zamířím k velmi podstatně zásadnější věci. To auto už se dělá tak dlouho, že si ho prostě mnozí nechtějí kupovat třeba po třetí. To byl i případ mého kamaráda Milana Piskáčka, který říkal, mi zavolal, hele Marty, prosím tě, já už nechci si po třetí koupit stejný auto, co si mám koupit, já říkám, jedině Renault Master. Dneska prostě vidíte to i Ducata, jako dřív nejspolehlivější dodávky vytlačili Mastery. Na rozdíl od Ducata perfektní kabina, prostorná se spoustou odkládacích prostor a hlavně opravdu nejspolehlivější dodávka současnosti. Takže si Milanovi se nelíbil Master, koupil si ho převlečený za Opel Movano, to je to samé. A pak mi volal, říkal, no to byla pěkně na prd rada. Představ si, že já tam ten zahradní traktor nedám. Cože? No, Ducato má o pár centimetrů mezi podběhy víc než Master. A my jako motorističní novináři v podstatě vzdálenost mezi podběhy od chvíle, co přesáhla 1200 mm, to znamená, že se tam vejde europaleta širší stranou, nesledujeme. To znamená, co je nad 1200 mm, je pro nás dobré. Ale je prostě vidět, že to Ducato je opravdu velmi široké, dokonce mezi těma podběhama širší než Master. A pojďme ještě na jeho jednu velmi zajímavou věc, která vlastně velmi kontrastuje s tím technickým stářím, že asi největší úkol u předokolky, protože to auto je předokolka, tak od jak živa při vývoji auta je rejd. To je největší problém. Udělat předokolku s velkým rejdem tak, aby tím nebyla dotčena životnost. A to je hned další věc, co mi Milan řekl. No Marty, prosím tě, mně tam opravdu chybí půl otáčky rejdu. Já si přijdu, jak kdybych neměl rejd. Jo, no a teď zase bude to debilní pípání, které nejde vypnout, jo. A já nemůžu jít dopředu, protože fotograf tam postavil stativ, víte. Ale, tak, a podívejte se na ten rejt, jo. Zaber dole ty kola, vidíte to? A teď půjdu na druhou stranu. To auto opravdu na to, že je to předokolka, má naprosto úžasný rejt. Mnohem novější konstrukce ho nemají lepší. Ducato má velmi spolehlivé motory, takže já vždycky musím dlouze přemýšlet,
a hledat, kde se ta kapota vůbec otvírá, jo, tak prosím vás tady, je to takhle dobře vidět, přesto to vždycky hledám někde tady dole, už těch 15 let, co to vyrábějí, tak. A do roku 2011 v tom uměli jezdit 3 litry. 3 litry Iveco, rozvod řetězem, za mě nejlepší motor, jaký kdy kdo udělal. Opravdu životnost těch motorů je v podstatě neznámá, vydrží cokoliv. Trochu jiná písnička s nima byly spojky a převodovky kvůli takovému jejich velmi hrubému nástupu točivého momentu, tak tam těch spojek zařvalo docela dost. Od toho roku 2011 tak vývoj 3 litru Iveco pokračuje jenom pro podélnou zástavbu, to znamená, je to pouze ve vlastních autech Iveco. Ducato už musí vystačit s 2.3, jo, kde zase vývojem střikování, turbodmychadel a tak dál se podařil ten výkon posunout vlastně až na těch 130 kW, které mýval ten 3 litr. Čili tady máme tu 2.3, opravdu s tím AdBlue už je to fantasticky úsporný, o té spotřebě ještě bude řeč, uvidíte, že to fantasticky úsporný, pružný, tichý, skvělý motor. Za mě žádná výhrada. Velká sranda u Ducata je s touhletou věcí, s tímhletím torpédem pod čelním sklem. Prosím vás, když ty motory měly nějaký problém, tak to proto, že třeba po 500 tisících chtěli normálně vyměnit střikovače a střikovače za boha nešli vytáhnout, protože se na nich udělal doslova kotelní kámen. Jo, vodní kámen prostě, protože to torpédo bylo tady v prostředku, bylo rozdělené a tudy všechna voda, dešťová nebo přimytí, cokoliv tekla stále na motor. Jo, v roce 2014 torpédo udělali v celku, jenže ono stejně ta voda přetekla, kam by tekla, no stejně na motor. Takže tady máme řešení podobné, jako měla Škoda 120, takže to bude asi řešení skvělé. A to, že z torpéda vedou hadice, jo, u té 120 to bylo ještě vylepšené tím, že ty hadice vedly interiérem vozidla, tak tady ne, tady vedou jenom takhle. A představte si, ani na potřetí se to nepovedlo. Proč? Ten stup je hrozně malý a už u tohohle toho auta po roce to máme ucpané. To znamená, kdo to nebude čistit, tak stejně mu bude téct na motor. Tak to je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěl nakdákat. Tak pokud tady vidíte ten nápis Power, tak pojďme se svést. Tak vždycky, jakmile se s tím Ducatem rozjedu, takhle si na té převodovce nastavím Eco. Protože v tu chvíli se chová pro mě naprosto úžasným, příkladným, fascinujícím způsobem. I když dám třeba plný plyn, podívejte se, najíždím na dálnici, tak drží jenom takhle na točáku. Vidíte? Já mám plný plyn a dělá to přesně to, co dělají velké nákladňáky. Sakra! Proč se takhle nechová každý automat? Tak to mám rád. Nejdřív to zkusím přeci urvat na točáku, to znamená dojdu na samotnou vnější křivku toho motoru v daných otáčkách a pak teprve začnu dělat takové to, co žádnému dieslu nesluší, to znamená hnát to někam do otáček a kokrhat tam. A mimochodem, teď jsem takhle krásně najel na dálnici, nabral jsem nějaké to cestovní tempo, které je s dodávkou ekonomické a moje oblíbené, řekněme nějakých 115, maximálně 120 km hodině. Podívejte se na otáčky, na devítku. Jo, teď zrychlím na 130. A uvidíte, jak úžasný převodový rozsah, prostě ta 9-stupňová převodovka ZF, je to ZF 9HP48, 9-kvalt pro příčnou zástavbu má. Jo. Tak se podívejte při 130, já točím přesně 2000 otáček. Tak. A řídím dodávku a ta dodávka je v tu chvíli absolutně tichá, ale absolutně. Tady hučí zimní gumy, protože zlaté zaměstnanecké heslo opět dělám, že nic nevidím, protože je to pro mě jednodušší, čili kdyby jsme s tím dojeli do IMOFY, oni by nám to tam na počkání přezuli, jenže každý řekne, ježiš, proč já bych s tím jezdil to přezou, když jsem si jenom dojel do Hornbachu pro támhleto a tohleto, jo? Takže máme Ducato v létě na zimních. No dobrá, naštěstí už ho vracíme a oni ho přezujou. Tak, no a takhle teda jedu těch 130 a je úplné ticho, abych se k tomu vrátil. Takže to lidi svádí jezdit i daleko rychleji. To se fakt divíte, že to auto jede 160 a je v něm úplný klid. Jo, a co je zajímavé, že díky té převodovce, která v režimu Eco to takhle ultimativně drží na točáku, přesně tak, jak to má být, tak díky tomu to auto má naprosto fascinující spotřebu. Podívejte se, 7,1 za posledních 750 km, jo, je průměrná spotřeba. Když tady takhle namačkám ten trip computer B,
tak tam mám 2400 km a spotřeba 7,8. A to s tím opravdu u nás jezdil, kdo měl ruce, nohy. To znamená, s tím nejezdili jenom takový ty řidiči, dejme tomu mého typu, co koukají 2 kilometry před sebe, když vidí, že budou muset brzdit, tak se nerozjíždějí, proto jsem teď zpomalil, že se tamhle předjíždí kamion, tak přeci není smysl doletět za něj, zahampnout brzdy, začít blikat, pak dát plnej plyn nebo co. Normálně takhle zpomalím, počkám, až se to rozjede. Jo, a teď mimochodem uvidíte strašně zajímavou věc, jo. Teď si takhle dám manuální řazení, jo, a chtěl bych si podřadit na 8. A podívejte se, ono to udělá opravdovej meziplyn a trvá mu to hrozně dlouho, jakoby než na tu 8. podřadí, jo. A pak, když mu dám automat, tak to nikdy neřadí tu 9 dřív než ve 100 km v hodině. Proč? Protože mezi 8 a 9 ten malý automat nemá spojky, ale klasické lamelové spojky a brzdy, to znamená, ale má tam normální zubovou spojku a musí zařadit po přesném srovnání otáček. Proto si to auto, tu 8, 9 volí velice opatrně. To znamená, radši až do vyšší rychlosti počká na 8 a tu 9 zařadí, až když přestanete akcelerovat. Protože jinak byste pocítili prodlevu v tahu, jako u robotizované převodovky. Úplně stejně se to chová mezi 5 a 4. Taky velmi často dělám to, že si podřazuju manuálně takhle, protože tady je to, když chci brzdit, protože tady je to dobře udělané, tady se podřazuje takhle dopředu, jo, takže si manuálně podřazuju a jsem vždycky překvapený tím, jak dlouho to tomu trvá z té 5 na 4. Je to opět z toho samého technického důvodu, že to musí přesně srovnat otáčky, což samozřejmě dodávkovému dieslu trvá díl než nějakému osobáckému benzínovému motoru. A k tomu manuálnímu řazení jednou provždy, to je naprosto úžasný, že i u dodávky to má Fiat správně. Prosím vás, samozřejmě, že když máte na voliči převodovky manuální řazení, že minus musí být dopředu a plus dozadu. Těm lidem, kdo celý život sedí u počítače, to možná přijde jako nesmyslné, ale kdo někdy jezdil autem, kor třeba závodním autem, tak ví, že to jinak být nemůže. Brzdím před zatáčkou, visím v pásech, řach, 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 dopředu. Akceleruju, tlačí mě to do sedačky, bum, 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 dozadu. Jedině, jo, to byste se divili, celý koncert Volkswagen opačně úplně blbě, na mě z toho jde epilepsie. Takže tím bych tak ukončil naše soužití s Ducatem. Ještě něco se vám dělí. Jo, ta kombinace s tou automatickou převodovkou za těch 80 000 je samozřejmě, příplatek 80 000 je úžasná. Opravdu funkčně je to epochální, naprosto skvělé. Úplně to toho 15-letého veterána pozvedlo od 3 třídy a velmi ho to vytáhlo nad veškerou konkurenci. Jenže, bohužel, znalci vědí, tahle ta převodovka, tahle ten malý 9 kvald je jedna z nejproblematičtějších dnešních převodovek, kde i strašné peníze stojí opravy. Jo, takže bohužel to nadšení z toho auta velmi sráží, takhle půjčit si to, rok to mít v redakci, jezdit s tím, kdo má ruce, nohy, nádhera, koupit si to, mít to po dobu záruky, taky paráda, ale koupit si to po 5 letech domů, když to Vaculík chválil, a pak se divit, že se to po 7 letech rozpadlo, to už taková paráda není. Čili bohužel převodovka funguje nádherně, Fiat si pro ní udělal svůj software a je to opravdu paráda, ale ta životnost, bojím se, že je špatná, protože různé ty Jeepy, Cherokee a Range Rovery, ani nevím, jak se to jmenuje, takový ty různý malý Evoque a tyhle ty věci s motorem napříč, tak ty bohužel už ukázali, že je to fakt průšvih a že ty převodovky prostě padají a sypou se. No, tak a to je všechno pro dnešek. Tak pro velký úspěch Fiat Ducato v režimu eko akcelerace ještě jednou. A já vám do toho nebudu mluvit, poslouchejte. Tak a to byla 9. Vidíte to a vidíte, že mám opravdovou husí kůži? Takhle sakra má vypadat správně pracující diesel.